Zajtorovcová. Inshulahrumes. Vohpakisline. Çekam istej bahti. Şarşe çekse pür anarşane haye yev hayi vorti. Válka, která tu byla s Azerbajdžánem v letech 1990 až 94, jako by skončila jen včera. Pusté vesnice bez známek života, kde v ruinách prohánějící se vítr jakoby žaloval. Žaloval světu, co se tu stalo. Pozůstatky válečného konfliktu, který v podstatě trvá dodnes, je vidět na každém kroku. Já viděl, že to můj druh palaviny někdo. Mému příteli utrhla mina nohu. Krev tekla a stříkala a celý zbytek nohy byl jenom v cárech krvavého masa. Chtěl mi něco povědět, ale nemohl. Během minuty se pokoušel se mnou mluvit, ale já jsem mu nerozuměla. Krev se vyvalila z úst a zemřel. Potřebuji však zdůraznit, že všechno, co vidíte, nebe, zem, všechno je Karabach. Všechno je arménská země. Všechno. I tak je všem jasné, co znamená arménská země. V rámci rozvoje a hospodářského růstu potřebujeme být stabilní země. Nechceme válečné konflikty. Arcibiskup Parjev Martirosyan. Karabach je jako klubko protkané historií křesťanství, které se odtud rozšířilo do Evropy a potom i do celého světa. Bohužel je to historie poznamenaná genocidou Arménů za doby Osmanské říše, kdy bylo úmyslně vyvražděno asi 1 500 000 Arménů. Současné Turecko však genocidu tvrdošíně popírá. Tohle byla kdysi škola v Suši. Vybombardovaná. Nevíme, jestli ji někdy obnovíme. Uznáváme církevní hodnoty jiného národa. Byli jste toho svědkem. Víte, pokud jde o Nakhchivan, nejde jen o nás, tady jde o celé křesťanství. Tohle je arménská země a arménský národ. Ať Bůh žehná Artsax a jeho národ. Chtěli jsme se osamostatnit, ale nechtěli nám to dovolit. Potom za Gorbačova se to stalo. V Baku začali útočit na naše lidi. Začali je zabíjet. A naši lidé se museli vracet sem, do Karabachu. Azerbajdžánci zase z Karabachu do Azerbajdžánu. A to všechno jen proto, že jsme Arméni. My jsme nezačali válku, nechtěli jsme ji. Museli jsme se ale bránit. Začali nás zabíjet. Náhorní Karabach je sice republika, ale republika neuznaná. Právně neexistuje. Neexistuje diplomatický styk. Nic. Víza můžete získat při vstupu, ale také nemusíte do všech okresů. Je to zvláštní země. Ne zaostalá to, ne. Jen jakoby se tady zastavil čas. Je to propletenec citů, historie a i současnosti. Lidé žijící na tomto území jsou vlastně zajatci. Zajatci své vlastní země. Nemohou jen tak opustit Karabach a jít někam jinam. Jejich pasy nikde neplatí. Jsou neuznané.
Pojďte, pojďte.